No přesně tak, protože já jsem se koukala třeba teď na Sylvestra Stallona, který má skvělý dokument na Netflixu. A on tam přesně mluví o tom, že to je legenda a mluví tam o těch svých úspěších a o těch svých filmech, který natočil, že to je prostě osoba, která opravdu roky, že odkaz, který bude žít jako ještě dlouho po tom, co on tady nebude. Ale pak je takovýhle člověk, který je opravdu světová megastar, řekne, jako dobrý, no, natočil jsem tolik filmů, ale prostě tady jsem si přesně nechal ujít do zpívání svých dcer. A přesně jako to je člověk, jako dokud vlastně jsi v tomhletom věku, tak máš furt pocit, že jsi jako nesmrtelný. Ale věřím tomu, že v nějakém věku se to jako zlomí a člověk si vlastně uvědomí, že to všechno, když to řeknu jako jednodušně, takový trošku jako trapný, že my se tady zatím ženeme a vlastně jako nechci už si nechat kvůli nějaký cooking show prostě ujít to, že máme narozeniny a tam to Takže pro mě definice úspěchu asi tohle to. Počkej, examen Zanechala si odkaz. Mě to připomnělo, jako jsem viděla takovou fotku na Instači, kde týpek drží prostě papír a má tam napsaný jako jediný, kdo si bude pamatovat tvoje přesčasy v práci, jsou tvoje. To je super. Jo, nebo jako by tvoji potomci prostě, to jako je, no. A taky jsem se na to musela dlouho čekat. A je to těžké i pro nás, vlastně jak děláme tu práci, vlastně hlavně my tři teda, a vlastně ty jsi taky influceler, jak říkáš, influceler, přesně tak. Ale že to je vlastně hrozně těžký fakt ukonejšit ten hlad, protože ty děláš něco a máš vlastně tu validaci, jo? To je další věc, že ty přijímáš takové množství jako toho feedbacku a té validace externí, že normální člověk prostě za celý rok nedostane tolik komplimentů, co jako 30 ty dostaneš a máš tu pozornost a vlastně člověk má pocit, že jo, že prostě musíš krmit víš, ten obdiv a je to hrozně těžký to fakt ukočírovat, se přiznám. Jo. A vlastně pak se řekne, ne, já potřebuji prostě tohleto, protože oni čekají na další film, oni čekají na další trák, oni čekají na další vtipný video, oni čekají na to, co já teď vydám, chci. A pak ti vlastně unikne mezi tím, jako je tohleto, že na tebe čeká ta máma prostě s tím vývarem a rýžovou manulí doma. No. Je to těžší, nevím, jak to děláte vy, prostě jako... No mě to zajímá spíš u Kuby, protože já to mám jako podobně jako ty.